Takže čau, zdravím všechny, se jmenuji Libor Podmol, my se nacházíme v Benešově u Prahy, kde se tuhle sobotu pojede Rock and Ride, mistrovství republiky ve freestyle motocrossu a budeme to mít taky rockový festival a spousta srandy. A teď vám tady ukážu trať, že máme největší trať v České republice, double lineu, velký skok, malý skoky. Tak čumte, začínáme double lineou, jo? Všechno. Teď budeme najít na náš nejdelší skok tady. Je 26 metrů. Ano. A ještě jednou. Jednový skok. A naše poslední rampa je na 8 metrech. Tak a uvidíme se v sobotu.